Stáhneme, já je stáhnu úplně, protože to nemá cenu, aby tady byli. Tady se válčí, námořní bitva. Není tady něco, co udrží 37. 28 kopce. 28, 29. Tady není nic vůbec, já to musím stáhnout úplně. 30 kopce, to je asi nejblíž. A nebo počkej, nebo kam stahuju tohle 100? Jak je to velký? 30 kohort, ty kraso, to je velký poprase. Tohle má 14 kohort, že jo? Tady se vleze co? 18. Jo, ono to má 18,6 a tam to vezme 19. Takže to je tak tak. Uf. A... OK, takže pryč s váma. Vy musíte někam úplně dopryč. Kam vás dáme? 38 kopce zde, 36. Kolikže máte? 30, možná víc. Pojďte sem. Až. Vy se projdete hezky. Vy se projdete. Zvítězili jsme nad piráty. Necháme si tady loďstvo. Tady necháme jednu... Jo, tohle. 145 peněz. Nechtěj. Se přepracoval. Arganit. Arganit se nám přepracoval. Ty ode mě nikdy práci nedostaneš, kamaráde. Epistrategos, Hierofant. Hele, ten chce být epistrategos, tak ho vyměníme. A tebe dáme sem. Výborně. Cool. Škatulata. Škatulata ve vládě. Můžu? Nemůžu. 347 potřebuju. Smrt, ty krásu, dneska. Kolik nám zemřel váleční... Tribesmeny, já nechci. Akme. Kde je Akme? Kdo zemřel? Generál 3. armády. Kde je Akme? Tady, odsaď. Himjar Tribesman a person Akme, ale Akme není moje. What? Ať si tam jdou. Stále tady máme, stále nám tady hladoví, tady. Dobrá, nehladoví. Jsme měli trošku přelidněno, mnoho otroků. Příliš mnoho otroků, jsme stále jenom čtvrtí. Tady je velký skok tady. Řím má 5000, proč má 5000, jak to, že má 5000, čeho pro boha? What the fuck? Jak vypadá Řím? Jsem se dlouho nekoukal tady po světě. Jo, sjednotil celou Itálii skoro. Až tady na ten kousek Sicílie. V podstatě jako celou Itálii. To je kráso, OK. Řím jede, no. Kolik má kohort? 133. Kolik my máme kohort? Nějaký ten přehled. Jak se dostanu na takový přehled tady takhle třeba? Jo, my máme 292 kohort. A my nemáme vůbec žádný military power. Manpower. A Moria má kolik? 383 kohort. A taky nemá manpower. 126 peněz plus za měsíc. Kolik má Kartágo? 39. A Řím má kolik peněz? 45, ok. V těchto z těch provinciích nových je to... Jak jsme na tom tady s těma politikama?
Commerce Income a Tyranny. Tyranie a místní unrest. To nechci úplně tohle. Peníze. No, ty cesty přes ty pouště nás stály hodně. Tady, a tady ještě navíc blbý, že tady nejsou žádný žoldáci, takže až se tam začne zase válčit, tak úplně... ...56 plus, wow. Jsme dostavěli všechno asi, co? No, máme to hezky rozlezlý, hele. Sile prospres. Buď to dostaneme 80 peněz. Anebo trh. Trh stojí ale... 90. Tak postavíme trh. A čím vyšší tyranie, tím více získáváme sotroků, což dává smysl. Ukázat si nevšim, jestli mi roste nebo klesá. Klesá, ok. Tahle ta obrovská armáda tady taky nemůže být mimochodem. Takže s váma pryč. Jsou strašně velký armády, ty krásy, co s tím mám jako dělat? To budu muset zmenšit, zredukovat, nebo já nevím. Velké vymírání, nakonec vymřou všechny rody a bude muset být nastolena demokracie. Demokracie nefunguje, to už zjistili v Řecku, když ji vymysleli. No jo, ale demokracie v Řecku a demokracie, co je tady, je úplně něco jiného. Národní růst populace, to je krásný. Zajímavé, že teďka vůbec nemám problém s agresivní expanzí. Máme děcko, hurá. Výborně. Myslím, že Magidové jsou teďka nešťastní, protože předtím byl jenom Amfoteros, 13letý mladíček. Ty kráso, 3999, wow, ok, to jsem možná neměl jí provdat. Jenže pak by zůstal sám a kdyby ho zabili, tak je po Lagidu. Pak je po celém rodu Lagidu. Se nedivím, že ten minister zdravotnictví má 0% ke zdraví, když je slepej. Sakra. Legitimita klesá. Proč? Podpora následovníků, nepopularita, neoblíbenost panovníka, panovnice a korupce panovnice. Ona je zkorumpovaná? Trošku. Trošičku jenom. Hele, získáme stabilitu, nemusím utrácet tohle, to super. A nebo 1000 peněz. Lepší 1000 peněz, anebo stabilita. Stabilita nás bude stát 347, jenže tohle využiju na konvertování populace. A peněz máme teďka dost, takže stabilitu. Yes. A pojďme konvertovat. Konvertité. Pojďme konvertovat občany třeba. Nebo takhle, co tady je nejméně spokojený v těch z těch provinciích nových? No, tady je všechno spokojený. Tady jsou všichni úplně nadšený. Já nemám koho konvertovat, ale v tom případě. Co židi? Jste nadšení? Otroci židovský nejsou nadšení.
Tady. A my jsou skonvertovaný už. Tak, už jste všichni. Už nejste židi. Teď už byste měli být šťastný. Tady je 22 otroků, ty kráso. Proč je tady tohle? Zbourej to, postav tohle. A zbourej oboje, postav tohle. Wow. Barbaři, tohle zbourej, postav jedno. Zase tady. Jak to, že můžou projít skrz tu pevnost? Mám manpower. V Řecku byli řečníci a ty byli doopravdy myslitelé, ale to, co je dnes, no ano. Dnes to je nahrab si, co můžeš, nahrab si, co nejvíc. Bude bitva, bude. Byla bitva, byla. On je problém, že ty volení zástupci... jak si zapomínají, že mají sloužit lidu, že jo? Že mají hájit zájmy lidu. Možná třeba na té komunální úrovni to ještě funguje poměrně, protože tam jsou tak nějak jako v přímém kontaktu s tím lidem. A je nepříjemný, když ti Franta odvedle přijde do hospody rozbít hubu, protože něco udělal blbě na radnici, ale poslanci a krajští zastupitelé to jaksi zapomínají. Jakmile jsou, když jsou volby, tak pro lidi všechno, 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 ale jakmile se dostanou do funkce, tak jako se to nějak vytratí. Teď otázka, jestli to je tím, že to tak prostě mají a že to tak prostě je, že se tam chtějí jenom dostat a pak hej, jsem tam, takže přihraju si tohle zakázku, tamhle to naberu si prachy, anebo prostě, že už je ten systém tak skorumpovaný, ale ne v tom smyslu jako podplacený nebo něco, ale prostě tak už jako zhnilej, že ten člověk, který tam přijde, ať už má sebevětší ideály a sebevíce naivní a chce to dělat správně, že prostě časem ho to stejně semele. Což bude asi pravda, protože spousta lidí, kteří tam přišli s nějakýma ideálama a s představou popularitu. S představou, že něco změní, něco udělají, tak zjišťují, že nic změnit nemůžou a nic neudělají. A nebo že to je něco za něco. Že aby aspoň něco udělali, tak se musí ho zaprodat někde jinde. Tak, tady máme zase smrt pro boha. A to jsme zvítězili, Antipatros Filit. ...47 unit weight, shit. To tady neudržíme. Tu musíme jít sem. Ale stoupá nám manpower, to je fajn.
Tady nám, tady jsme přišli o guvernéra, to není fajn. 35, ty kráso. 20, ježišmarja. Deceitful, on je deceitful ještě, takže přibývá korupce. 17letej, to než zemře, tak bude tak skorumpovaný, to je hrozný. Nemám ale nikoho lepšího. Dá se mu nějak se dá zvětšit akorát. Hele, můžeme požadovat podporu pro našeho primárního následovníka. Bychom mohli. Škoda, že nemůžeme požadovat podporu třeba pro sekundárního následovníka. Jo, tady vládne všude ona. Hele, tohle tady vůbec být nemusí, tady může být tohle. Já nemusím konvertovat ty hlavní ty. No jasně, sakra. Tak. To bude peněz, ty kráso, nebudu vědět, co s tím. Hele, Grebus, bys mohl podpořit svého rodinného kámoše, já nevím, co to je. Vyškej, to je on. Není to on. Citizens Euphoric. What? Dostaneme 509 peněz, tak jo, proč ne? Moc korumpuje. Ale tak to každopádně, do určitý míry, ale jsou lidi, kteří prostě jsou na to, jako, nebo jsou vůči tomu odolnější a... Drží se třeba svých ideálů, že jo? Dost politiků prostě odešlo z té politiky po nějaký krátký eskapádě tam, že prostě zjistili, jaká je to špína. Protože si to prostě mysleli, že to třeba chodí jinak, nebo mysleli, že to změnějí, nebo něco, ale to je jeden člověk, že jo? A když je tam takhle zajetej systém, který prostě tam takhle funguje tolik let, tak ten jeden člověk to nezmění, no. Soukolí systém může změnit pouze revoluce. Já myslím, že dneska revoluce už nefungují. Myslím, že revoluce je něco, co už přestalo fungovat s nástupem moderní doby. A mám takový pocit, že jsme měli docela dost v posledních deseti, patnácti letech velký příležitosti pozorovat vše možné revoluce. Od arabského jara po Majdan a... Co ještě bylo? A arabský jaro bylo co? 2008 to začalo? Nějaký Tunisko tu, a pak se to přelilo do Egypta a tak dále. Jako jasně, to jsou takový specifický země tam, ale... zázračně se uzdravila. Cože? Doctors are overrated. A to je zajímavý. Minule, když mi to udělalo tuhle hlášku toho předchozího nějakého vládce, tak když jsem najel to, tak mi to napsalo, co se vyléčilo. Teď mi to tady... Previous ailment. Tak který ale, sakra? Ona měla to inflammation, myslím, že? To abych si pamatoval, co jako má. Ale by nám poslali prachy. Oni chtějí ten přístup. Já jim dáme přístup asi. Proto bychom se měli vrátit k českému vynálezu defenestrace. Tak mělo to jisté. Mělo to něco do sebe, že jo? Ale partny pod oknama. Letící konšelé z oken. Ale problém jsou dnešní sociální média, problém jsou dnešní... další dítě, paráda. Dnešní jako kyberprostor a ovlivňování na tom a věci jako fake news a tohle. Si vím, jak v podstatě byly ovlivněny americké volby, jako. A to jsou Spojené státy. Kam se hrabe nějaká Ukrajina, že jo? Tam to bylo plný prostě celou dobu fake news a jak to tam dopadlo a furt se tam válčí v podstatě.
Rusové jsou v tom nějací jako velcí přeborníci a zaměřili se na tohle, no. I u nás to ovlivňují všechno. Vychází spousta těch, nebo je spousta těch internetových stránek a zpravodajských serverů, který jsou jenom v podstatě fake news. Ale ruská propaganda. A k tomu, když přidáme to, že ty pravý skutečný média neinformujou tak, jak by informovat měli, protože jim jde hlavně o zisk, aby na to někdo kliknul, tak je problém, no. Když je nemůžeš porazit, přidej se k ním a využije. Nejsi si úplně jistý, jestli takhle funguje. Sama chtějí obchodovat, jo. Tak určitě. Oni spolu válčej, no nekecej. Himjar. Himjar a Arabia Felix Orientalis, to zní jak nějaká kočka. Oh, dobrá, my jsme na tom jak? My jsme plus 60, plus 3000 manpower. Peace in Judea, vidíš Azraeli, to se ti líbí, co? Ať už bude vládnout kdokoliv, vždy nás okradou, buď o svobodu, či o peníze, tak u nás je to tradice, že? My jsme si svobody úplně moc neužili jako národ. Když to nebyla říše římská, tak to byli sousední Němci, když to nebyli Němci, tak to byli pak Habsburkové, když to nebyli Habsburkové, tak to byli nacisti, pak to byli komunisti a jo, paráda. Nazdar, Korny, vítej. Zdár, jen připomínám, Agraelus hitnul 2000 a nejvíc měl 22 tisíc, takže je spolu s Fetym jediný v Česku a Slovensku, kdo hitnul 20 tisíc. Můžeš mi vysvětlit, proč mi to píšeš do chatu? To je jako... Weird Champ. To je jako není úplně hezký. Co úplně jako nedělá. Mír v Judeji. Zprávy z provincie Judea indikují, že podzemní separatistické hnutí v Judeji vyšumělo do ztracena. Poté, co se mnoho Židů integrovalo do helenistického náboženství. No vidíte to, stačí integrovat, konvertovat a jakékoliv separatistické hnutí vyšumí. Je paráda. Tak se mi to líbí. Kdo neokrádá stát, okrádá rodinu. Gustav Husák. Co kdyby mě na konci streamu hostnul, to bych čuměl. To bych teda čuměl. Myslím, že... No, radši nic. Ha, takže potřebujeme konvertovat asi dál... Povyšovat. Nemáme tribesmeny. Pryč s tribesmeny. Pryč s tribesmeny. Tady, ježiš, tady kmenů. Tohle to všechno povýšíme. Tak. A teď ty freemeny povýšíme. Na citizeny. Asi tady. Tak. Ne, judaismus. A judaismus žije, ale jen je... Jo?
Jen jsme ho trošku... Trošku jsme ho jako... $7,000 peněz bude za chvilku. Já musím teďka počkat na manpower. Potřebujeme víc lidí. Bych mohl stavit, co? Asi někde. Zase ještě budovy. Tady jsme nestavěli, myslím, že co? Tady to nemáme dostaveno. Hele. Pojďme stavět. Já to potřebuji zapauzovat, protože oni se pak dějou události a... Tady je 6 tribe menů, jinak nic jinýho. A? Tady taky, do prkínka. Tak, to by bylo. Co tady? Tady 6 budov, no. Římani! Dnes máme anarchistickou demokracii. Co je tohle? Beautiful Temple. Nádherný chrám tady mají. Herakleopolis. To jim přeju. Další smrt, pro boha. Samá smrt, kdo to byl? Generál druhé armády. A přítel guvernéra Arábie. No. Tak, ježiš, tam nám umřel. Tady dosadíme nějakého generála, ale ne úplně jako moc dobrýho. Třeba tohle. Disciplína. A to není vůbec špatný, ale dáme tam tohle. Ještě nám někde chybí generál? Tady nám chybí generál. Ježiš, ty jsou skorumpovaný strašně, to je děs. Zatím necháme asi bez generála, protože... Další smrt. Další smrt. What the fuck? Ach jo. Takže guvernér nám zemřel. A jo. Ten je skorumpovaný jak děs tenhle ten. My máme fakt jako těžkou korupci všude. Jak proti tomu bojovat, ale? A dáme tam tohodle, to tam dáme. I když na druhou stranu 9 už není takový rozdíl. A tomu klesá hodně lojalita. A počkej, co chceš být? Chceš být něco? Ty chceš být guvernér. Počkej, on má 9. Jo, to je ten její brácha. Kam jsem to jmenoval toho guvernéra? Sem, že jo? Jo. On chce být guvernér. No tak mu dáme to tady. Dobrý. Tím pádem tady dáme... Tady dáme někoho jinýho. Tady dáme teda tebe. Výborně, je krásný. Zruš peníze? Jo, jako myslíš, jako abych... korupci, jo. No. To ne. Peníze jsou dobrý, peníze se mi líbí. Co je tohle? Zoom to capital. Další dítě. Kolik už máme dětí, pro boha? Tato rodí jak na běžícím páse normálně. Hele, ten začíná být docela dobrý. 3-3-1-1. Na to, že jsou mu 4, tak... Za chvilku bude lepší jak máma, ty kráso. Ministr excelence, národní
Daně plus 10%, a nebo 10 lojalita a on získá peníze. Hele, já peněz mám teďka dost, takže radši ať získá lojalitu. Tak se musí obnovit rod Lagidů. Aristo Lagid, Demetria Lagid a Amfoteros Lagid. To už je třetí svého jména. Byl Amfoteros a táta byl Amfoteros. Děd, tady Streets a malý Amfoteros. Akorát je nějaký tmavší. Ha. O tom se bavit nebudeme. Oh, my máme strašně nízkou legitimitu. Jo, zaplatíme. Musíme zvednout legitimitu. To je docela blbé. Nation tax plus 5%. Dej to sem. Dej to sem. Jak jsme na tom s tou legitimitou, hele? Hodně blbě, hodně blbě. Ojna ten poet. Je poet? Marshall minus 1. Ale plus charisma, okej. Okay. Jak zvedneme legitimitu? Increase legitimity, okej. Okay. Bude víc korumpovaná. Ona ne, jo, ona má 10%, okej. Okay. Pa. Pa. Amfoteros, ten její brácha má strašnou podporu. Počkej. To není špatný. Co kdybychom jeho nechali zvolit? Jednak ho musíme provdat, teda. Musíme ho provdat. To je mami. Syn se ptá matky. Mami, vy jste chtěli chlapečka nebo holčičku? Synku, my jste chtěli jen večer hlavně za... užít. Papa. Pápa. Jo, jo, Azrael, pápa. Wow, Sofé Ibit 10876. 32 let, to je trošku stará, no, já potřebuji mladou, já potřebuji, a už je trošku, má infekci, ale dobrá, ty kráso. Provdáme ho za tuhlenstu. Chaira Straté Alexandrid. Rodina Alexandridů, to je velice vyhlášená, myslím, že rodina, ne? Ano, prestižní, respektovaná. Takže to je velice v pořádku. A navíc je spravedlivá a... co to je? Ne, jedno. 4436, to je krásný. Tak jo. Její 18, ne, její 20 je moje 18, takže to je ideální. Jak to, že jsou mezi sourozencema, tyhle dva? Dianta Magid, to byla manželka... What? Ona porodila toho Amfoterose, Lagida. What? Já bych potřeboval tady strom. Rodinej. Je v tom bordel trošku.
Potřeboval bych tady další smrt, proč ne? Grebova rodina ovládne vládu. Přidává legitimitu. Já úplně nechci asi tu legitimitu přidat. A díky. To nemuselo být. Má hodně podporovatelů. Zase další smrt, what the fuck? Generálové nám umírají. Stepmom, no asi jo. Ale, ne, ale ona tam nemá jako, že byla provdaná. Nebo on tam možná není ten zemřelý manžel. Tam je aktuální manžel. A ne ten, který zemřel. Co ty zákony? Jsou drahý, 231. Já myslím, že jsem nechtěl asi ani měnit. To je jedna teď na takovou... Ne, stejně na to nemáme teďka oratory. Oh, wow. Ty jedou. Hele, opravdu to funguje ve světě tak, že ten, kdo má peníze, má ještě víc peněz. Protože od té doby, co máme takovýhle příjmy a tolik peněz, nehledě na to, že jsme byli ještě před pár, no, lety, desítkami let, ona je nemocná? What the fuck? Kdy jsem tady? Těsně na pokraji bankrotu, tak teď máme takový peníze a furt nám přibývají, furt nám někdo posílá dary, furt nám někdo dává peníze. 166 tisíc máme, já potřebuji aspoň na 250 000 se dostat. Krétu. Makedonci dobývají Krétu, what the fuck? Disciplína 5%, to je hezký. Měsíční tyranie nám docela stoupá, ale... pojďme to dát dolů. Stoupá nám? Klesá. Pojďme konvertovat. Šmrt! Xenon Magit. A frýžířská občanská válka skončila. Sakra, počkej. Zapauzujeme, ať se na to podívám. Pojďme tady, asi, no tak zkusíme tady. Tyhle pouštní. Konvertujeme. Všechny tyhle sty. A jak vypadá... Frýžířská občanská válka. Ani nevím, co se změnilo. Že bychom si dali válku s Frýží teďka zase. Kolik je? No to už nestihneme. Oh, wow, ok, půl desátý. To už nestihneme vůbec, protože to bude všechno. Už je dobrá. To bude všechno. Z Imperátora. Jak tak koukám na divácký zájem, tak to bude asi všechno úplně z Imperátora už. Zase na určitou dobu. Nevím, dokud... On by měl vyjít v červnu patch nějaký, takže snad třeba potom, jak vyjde, tak bychom si mají chystat, naplánovali nějaký patche a jak to má vycházet a tohle, tak možná potom se k tomu zase třeba vrátíme, nebo nevím, jestli si to budu hrát sám, protože já na to nebudu mít čas stejně asi. Takže to je tak nějak jako Imperátor, my jsme tady dobili, co se dalo, mohli jsme dobývat asi i víc. Ale teď jsem... Teď by se dali rozjet další války, jo, bychom tady mohli to Turecko dobít klíďopíďo, tady je spousta národů, ten Pontus bychom mohli, kolik má Pontus sílu? 138, ale nemá žádný manpower, absolutně, bychom přesunuli bychom tam všechny tyhle ty naše armády, tuhle bychom tady nechali, přesunuli bychom, ještě tady máme tuhle, takže 4 armády bychom tam, jo, a případně tuhle tady máme a tady máme a můžeme verbovat i další, máme na to ekonomiku. Tady bychom to dojeli taky, všechno tohle z toho bych chtěl dojet, ideálně ten Kedar.
A pak se můžeme střetnout třeba s Makedoncema, anebo... My máme totiž ty decisions... Je to tady. Obnovit Alexandrovu říši. Na obnovení Alexandrovy říše potřebujeme tady ty zvýrazněné města. Takže jako tohle máme. Tady nic. Potřebujeme pak tady. Dvě, tady. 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 O, Moria! Revoluce v Morii. What? Krása. Tady nějaký města, tady spousta v Řecku. Jo, takže to, můžeme tady změnit monarchii, typy, máme imperiální ambice. Oh, imperiální ambice, zajímavá. Egypt adoptuje typ vlády Imperium. Adopts the Empire Government Form, monarchy. Vládci panují po celý život. Což panují furt teda, nebo teďka taky. Jenom nemají pochopení pro imperátora. Jo no. My jsme aristokratická monarchie teďka. A máme tři tyhle ty, jakože národní ideje nějaký, který můžeme to. Když bychom vzali tuhle tu imperiální ambici, tak budeme mít čtyři. Jednu military, jednu civic, jednu oratory a jednu religious. Teď máme dvě oratory a jednu military, takže místo jedný bychom měli jednu a pak jednu navíc. Takže od každého jednu bychom měli, což je docela zajímavý. A jak to udělám? Ha! Mít více nebo rovno 600 měst. Mít více jak 600 měst, OK. A popularita vládkyně je větší než 90. 48, OK. A kolik máme měst? 569. Kolik je 600? 600. To je udělatelný. Zdravím, co říkáš na to, že Agrelus má 20 000 na streamu? Nevím, je mi to asi jedno. To je asi docela udělatelný. Až na tu popularitu. Mám pocit, že ona nikdy nebude takhle populární. Co ten její brácha? Nevím. Kde jsi? 47, to je taky minus 15. Dobrá, no nic. Ale imperátor evidentně netáhne. Zkusíme se k němu vrátit pak v momentě, kdy vyjde nějaký DLCčko nebo nějaký patch. Budu doufat, že tohle bude kompatibilní ten save. Případně já si to budu občas hrát sám tady pro sebe, dobiju to, tohleto. Je fakt, že mě to jako úplně samotného nebaví. Baví mě to prostě na streamu, když si tady můžeme u toho pokecat. To je větší švanda. A takže imperátora tím ukládáme teďka k ledu. Já vám tak moc děkuju, že jste sledovali tuhle sérii, tenhle záznam konkrétně. My se uvidíme zase u něčeho jiného zase někdy příště. Tak čau.